Novinky z elektronického sportu vám přináší Pizza Giuseppe. O level vyšší pizza. Sledujete novinky elektronického sportu. Naším hostem dnes bude Martin Novotný, CEO Dynamo Eklot, takže s ním probereme všechny novinky kolem tohoto týmu. Třeba proč už nebudou mít Hearthstone sekci a taky se podíváme na to, co je nového u Astralis. Tak pojďme na to. V dnešním díle si zrekapitulujeme průběh říjnového finále Giuseppe Cupu. Přiblížíme si změny v top týmech světa CSGO. A v tématu si dáme PGL Major Stockholm. Sledujete novinky elektronického sportu a naším hostem je dnes Martin Novotný, CEO and founder of Dynamo Eklot. Martine, ahoj. Ahoj, Váro. Martine, prosím tě, řekla jsem to teda správně všechno, jo? Dynamo Eklot, to je, pořád je to ještě novinka, ne? Trošku, ty už jsi si zvykl? Už je to půl roku, jsem se relativně zvyknul, respektive já jsem musel být zvyklý od začátku, ale už si jako i veřejnost zvyká a máme rádi, když se používá i zkrátka DNA. I DNA můžeme říkat, jo? Jo, no, tak. Taky si zvykněte pomalu. Tak to si hlavně musí zvyknout komentátoři, ne? Asi. Pro komentátory jsme už hned na začátku, když jsme spustili vlastně launch, posílali příručku, kde je vlastně napsáno, jakým způsobem nás mají komentovat. Okay. Takže jsme tomu šli trošku naproti a většina se to naučila docela rychle. A co tam je všechno v té příručce? To mi řekni, to mě teď zajímá. Tak je tam například i nějaký jako konkrétní příklad v rámci LoLka, například Bandy z týmu Dynamo Eklot právě si dal pentakill nebo něco podobného. Takže takový i zbožný přání jste tam dali do té příručky. Jo, přesně tak. Dali jsme tam i nějaký jako nekorektní užití, třeba skloňování Dynamo Eklotu a takovýhle ty paskvily. Právě kvůli tomu skloňování jsme jako vymysleli tu zkratku DNE, která to má jako suplovat. Jo, ale tak to se mi líbí, to mi přijde takový profi, že máte příručku a všechno, to je hezký. Já si myslím, že profi to relativně bylo, posílali jsme tiskové zprávy, příručky, bylo toho spousta všech těch potřebných věcí, jelikož v týmu máme člověka, který se vyloženě živil redaktorčinou tiskového vlastně mluvčího, řekněme, takže ten nám s tím se vším pomohl a snad to bylo všechno. Jo, a měli jste na to feedback pozitivní od komentátorů, že říkali, hele, super, tohle to normálně nedostáváme, teď už jdeme. Přesně tak, tohle se nám stalo. Většina těch komentátorů, kterým jsme to posílali, to viděli něco takového poprvé, takže mi přijde jako pozitivní feedback. Jo, no tak to je super. Tak Martine, ale když se ještě úplně vrátíme na začátek, tak jak to vlastně vůbec vzniklo, že ty jsi založil tým? No, tak vzniklo to tak, že jsem společně s kamarádem hrál LoLko, to nám bylo tehdy 15, měli jsme ambice dostat se do nějakého profesionálního týmu, vzhledem k tomu, že jsme nebyli moc dobří, tak nás nikde nechtěli, tak jsme se naštvali a založili jsme si vlastní tým. A tak vlastně vzniknul Eklot takzvaně v pokojíčku. Takzvaně v pokojíčku, OK. Přesně, takže takový ten americký sen, jenom místo v garáži jste byli v pokojíčku. Dá se to tak říct. Jednotlivé kvalifikační turnaje Big Matche proběhly od 12. října do 2. listopadu, ze kterých vzešlo celkem 10 postupujících. Tuto desítku finalistů z kvalifikací doplnila na finálovém eventu šestice velmi dobře známých profíků, přímo pozvaná od pořadatele turnaje. Jmenovitě se jednalo o Emerixna, Luckyho, Serona, Christyho a samozřejmě nechyběli ani domácí hráči Mariozo a Matejs. Hráči své souboje sehráli v populárním herním módu Ultimate Team na konzolích PS5. Událost byla dělaná především pro fanoušky, nicméně na své si přišli i hráči, kteří bojovali o celkový prize pool v hodnotě 50 000 korun a věcné ceny od partnerů celé události. Celý turnaj nakonec vyhrál Kobe ze Slavie před druhým Matejsem a třetím Seronem. V neděli 7. listopadu proběhlo v pražské herně Reload klasické měsíční Giuseppe Cup finále ve hře FIFA 22. Hlavním partnerem této série je Giuseppe a kromě dobré nálady byla na turnaji komentovaném známou dvojicí Kuzim a Hatrisem 17 hráčů. Původně se mělo zúčastnit 18 hráčů, ale bohužel Mickey z týmu Kryptova musel zrušit účast z osobních důvodů. Z favoritů se do play-off dostala pouze dvojice z Entropic, a to Matejs a Mariozo, oběma se ale nepodařilo projít přes čtvrtfinále. Ve finále se tedy nakonec sešel Drmy a Caster z pražské Sparty. Šťastnější byl Drmy, který si tak odnesl hlavní cenu, na třetím místě se umístil.
PUBG Grunex Masters, kde se hrálo o krásných 50 000 korun českých, našlo svého vítěze a stal se jím tým Vykurvy, který ovládl celou dvoudenní akci s náskokem 40 bodů. Druhý byl tým Burgir a třetí Enterprise. Favoriti jako Dark Tigers nebo Gifted Urage zklamali. Poslední zmíněný dosáhl pouze na 5. místo, no a DTG zůstalo za očekáváním ještě více, a to na 12. místě. MČR v Hearthstone má konečně svého dvojnásobného vítěze, stal se jim favorit Jarla. Tým Entropic společně s ESUBou nedokázali navázat na předchozí úspěchy a nedostali se ani do poslední top 4. Jarla si odnesl krásných 15 000 korun českých pro vítěze. Na druhém místě skončil Jozo, který si přivydělal 10 000, no a třetí Bliskon Jan si odnesl 5 000 korun českých. V tichosti za MČR a dalšími změnami v Hearthstone sekcích se minulý týden přidali k týmu ESUBA Maty a Milan, kteří hájili barvy rozpuštěného Dynamu Eklot. Tito dva borci se již představili na MČR, bohužel na slušné umístění to nestačilo, když se ani jednomu nepodařilo dostat do top 4. Tak ten vrchol, tím, že teď do toho vstoupil investor a jste Dynamo Eklot, to je takový trošku americký sen, ne, pro tebe? Nebo jsi o něčem takovým ani nepřemýšlel, že by se to mohlo stát? Tak nepřemýšlel, to bych neřekl, určitě mě to napadlo, nicméně sen to určitě je, ale myslím si, nebo doufám, že ještě nejsme na vrcholu, že teprve to nejlepší nás čeká. Jak to vůbec probíhalo, celé to vyjednávání? Od koho to jako přišlo? Přišel prostě s tím pan dědek, anebo ty si tam? Tak původně to začalo tak, že hokejové Dynamo vstoupilo do e-sportu, kdy vstoupili do druhé League of Legends ligy, což mně konkrétně přišlo trošku nedůstojný, že takhle velký klub hraje druhou ligu. Nějak jsme se dostali do kontaktu s lidmi, kteří vedli ten e-sportový tým. Původně to mělo být něco ve stylu, že bychom jim podávali nějaké konzultace. Nakonec jsme našli společnou řeč až tak do takové hloubky, že z toho se vyklubala vlastně užší spolupráce a vlastně ta fúze. OK. Řekni mi, jaký máte teď sekce? Tak aktuálně pro nás je priorita Counter-Strike a League of Legends, to jsou ty naše hlavní tituly. Kromě toho máme NHL sekci, která bude letos obhajovat titul v ENIAC Hockey League a samozřejmě rozhlížíme se po dalších možnostech. Je tu, sledujeme Valorant a tak dále a tak dále. Takže okay. Uvidíme. Vy jste měli hodně dobrou Hearthstone sekci, ale to je teď už pase, tak proč jste se takhle rozhodli? Tak jak já jsem psal na Twitteru, abych si zpropagoval trošku svůj Twitter zavináč ovocíčko, tak dlouhodobě jsme nebyli spokojeni s publicitou té hry a i s tím, jak vlastně vývojář ten e-sport v tom titulu posouval. Takže jsme se rozhodli, že to ukončíme. Ukončili jsme to možná trošku blbě před MČR, nicméně, jak říkám, nebylo pro nás už v tom nějaká budoucnost. A proč jste se takhle rozhodli? Proč jste si neřekl, že ještě dojedete jako MČR? Takže my jsme určitě chtěli ještě dojet s MČR, nicméně klukům jsme na rovinu řekli, že po MČR je konec a dali jsme jim možnost, když budou chtít odejít, třeba najdou si jiný angažmá, tak můžou jít. Dostali propoušťák takzvaně a kluci se rozhodli to zkusit, takže my jim přejeme hodně štěstí a moc jim děkujeme za reprezentaci samozřejmě. Jasně, tak možná to pojali tak, že když se předvedou na MČR, že možná. No, tam proběhne něco, přesně ne? Tak, je to možný. Já osobně jsem vůči tomu skeptický, protože si myslím, že ta hra už trošku jako má to nejlepší za sebou, ale uvidíme, klukům fandím, zasloužej si to, takže. Astralis po několika letech opouští jádro týmu. Jmenovitě jsou to Dapri, Magisk a trenér Zonic. To byl šok pro všechny fandy týmu Astralis a nejen pro ně, ale i pro celou CSGO scénu. Ještě větší šok ale přineslo oznámení další den. Náhradou za ně budou dva bývalí hráči Complexity, Config a BlameF. Zonicovo místo na postu kouče zaujme Ave. V týmu stále zůstává in-game leader Glaive nebo Zipnix, který nedávno podepsal 3letou smlouvu s tímto týmem. Velké 3 dny šoku a my navazujeme na předešlou novinku. Odejité trio z Astralis by podle spekulací mělo posílit tým Vitality, které by mělo sejít z ryze francouzské cesty a vydat se tou mezinárodní. Nová sestava pro rok 2022 by tedy měla vypadat zhruba takto. Apex, Zivo, Misuta, Dupri a Magisk. Trenérem by podle všeho měl být Zonic. S organizací by se tedy rozloučili hráči Kyojin, Shox a XTQZ.
čínští EDG si zvládli poradit s korejskými Damwon Kia a jako poslední naděje LPL dokázali vrátit pohár zpátky do Číny. Pro fanoušky korejské ligy LCK se musí jednat o obrovské zklamání, protože v závěrečné top 4 měli rovnou 3 týmy, které ovšem všechny zklamaly. Hlavně se navíc ukázal ten největší problém, jaký Damwon měli. Jejich botlinka byla oproti EDG o level níže a Viper se konečně dokázal na mezinárodním turnaji ukázat jako ten nejlepší marksman ze všech. Nám ostatním už nezbývá nic jiného, než si počkat na to, co si EDG vyberou jako své vítězné skiny a jaké postavy to vůbec budou. Na začátku letošního roku přišla velká přestupová bomba. Na CSGO scénu vtrhla nová organizace, kterou byl čínský gigant FunPlus Phoenix. Jeho působení však netrvalo dlouho, dnes byl oznámen konec aktivit v této hře. Sestava, ve které působil také slovenský střelec Martin Styko Styk, se tak ocitla bez organizace. Třeba se Styko vrátí domů a podpoří Sinners, to je ale nepravděpodobné, protože neexistují ani spekulace, že by měl někdo Sinners opustit. Ve Švédsku hned po majoru v CSGO započal i major ve hře Rainbow Six Siege. Tohoto turnaje se účastní celkem 16 týmů ze všech koutů světa. Nejlepší start ve svých skupinách měli zatím týmy FaZe Clan, Team One, BDS Esports a Damwon Kia, kterým se podařilo úvodní dva zápasy vyhrát a připsat si tak všech 6 bodů. Zklamáním je prozatím tým Empire, který mívá na LAN turnajích celkem slušnou formu, ale v prvních dvou zápasech nedokázal získat ani jeden bod. Six Sweden Major probíhá celý tento týden a shrnutí celé této akce vám tedy přineseme zase za týden. Když se zase ještě vrátím úplně na začátek, když jsem tě představovala jako CEO, tak founder je jasný, ty jsi prostě zakladatel, to jsme si řekli. Ale jako CEO, co je taková ta tvoje jako daily routine, co ty vlastně děláš jako CEO, když jsi jako e-sportovýho týmu, co jsou ty tvoje povinnosti? Tak v podstatě já si myslím, že to je stejný jako když jsi CEO u každý jakýkoliv jiný firmy, jo? Takže sleduješ ten chod té firmy, samozřejmě spravuješ nějakým způsobem rozpočet v uvozovkách, já tomu říkám, buzeruješ všechny pod sebou, aby věci zkrátka šlapaly, takže nic jako extra speciálního oproti normální firmě to není, si myslím. Jasný, a vrtáš se třeba ještě jako i do trénování nebo do těchto těch věcí? Nebo už je to spíš fakt takový jako manažerský, biznisový? Už je to spíš manažerský, biznisový, do trénování a tak dále, to už se nevrtám. Na to máme vlastně kouče, potažmo manažery těch jednotlivých sekcí, ať už je to Counter-Strike, LOLko, potažmo i to NHLko. Jak velký je teď ten tým? Protože zase, když se lidi kouknou na web, který je teď moc pěkný, by the way, jo, tak samozřejmě je mi jasný, že když člověk chce růst, že k tomu taky potřebuje ty správný lidi. Jo, jasně. Tak v rámci hráčů, tak tam máme momentálně nějakých 25 hráčů, včetně akademií a tak dále a tak dále. A v rámci managementu máme kolem 12 lidí, kteří se tomu týmu věnují nějakým způsobem stabilně. A pak samozřejmě nějaký externí spolupracovníky v rámci třeba nějakých grafik a tak dále a tak dále. Takže ten tým je poměrně široký už. Neuvěřitelnou finálovou podívanou otevřel výstup Nothinga a skupiny The Verkars s jejich songem Flashbang Dance. Poté se šlo rovnou na věc a finále nám nakonec nabídlo výbornou a napínavou podívanou. Týmy na V a G2 eSport se tedy utkali o první místo. Pronika a Simpla, i když je to k neuvěření, to byla první jistota, že jeden z nich bude mít tento cenný skalp v podobě výhry Majoru a k tomu jeho tým $1 000 000. Cesta do finále byla pro G2 jistě trnitější než pro Navi. Ti za celý turnaj nestratili ani mapu. Za to G2 se v playoff pěkně natrápilo, proti NIP to šlo snadno 2-0. V semifinále proti Heroic to však již byl silný šálek kávy. Zápas nám nabídl hodně těsných situací, klačů a nadlidských výkonů. Nakonec se však radovalo G2 2-1. V finále to dopadlo bohužel pro Nika a jeho skupinu lépe pro Navi a MVP turnaje Simpla, kdy si dokázali s G2 poradit 2-0 na mapy. 16-11 na mapě Ancient a 22-19 v overtimeu na Nuke a nutno dodat, že G2 mělo Nuke ukončit, to se jim však ani za stavu 15-10 z jejich strany nepovedlo. Navi využili nabídnutou šanci a vyhráli svůj první major. No a takovou třešničkou na dortu bylo, když Boomich požádal po zápasovém rozhovoru svoji přítelkyni o ruku. Nakonec přidal sám Boomich na Instagram příspěvek, kde svou snoubenku označil s textem She said yes. V překladu řekla ano. Neuvěřitelný příběh a krásný major z nejvyšší sledovaností za celou dobu konání turnajů. Mít či nemít Hearthstone sekci? Takhle to vypadalo, když se v Dynamo Eklot rozhodovali. Byl to prostě Hamlet, Shakespeare, drama. I to jsou novinky elektronického sportu. Tak nás sledujte i příště. Je to hustý, co? Mít či nemít?
snad vyhrajou Thálii nebo něco. Get down.